Lidičky, přiznám se vám, že tímto videem jsem se přišel rozloučit s Battlefield Bad Company 2, protože brzy nás čeká vypnutí serveru. Už v tuto chvíli dávno, několik měsíců to nekoupíte, jak jsem říkal, a už aj na tom Steamu ten počet hráčů dost výrazným způsobem propadl. Maxima teďka se pohybují okolo stovky, což teda jako Steam Charts úplně nevím, jak to počítá. Protože tohle minimálně je stovka a tady máte něco navíc. Ale tak tvrdili mi, že to hraje 75 lidí plus AI. Aha, to by mohlo být ono. No nicméně já jsem si chtěl zahrát Battlefield Vietnam, jakože to DLCčko. Už byl problém se docela přihlásit, mě to fakovalo, že fakt hej, nefunguje to, a najednou to fungovalo, tak nevím. Ale fakt bohužel třeba Operation Hastings. Tak půjdeme sem, myslím, že Heavy Metal je taky. Je to vietnamská? Nevypadá to jako vietnamská mapa, protože je to z originálu. Tady nejsem. Jaj. Já jsem ho vůbec neviděl. A ještě má 18 HP. 18 HPček. Base rape allowed. Dík. Teď asi dostanu na prdel. Ty vogo, takový chce? No, si všiml, že tady jsem. Ty to neumíš vystřelit trošku bokem. No. Gratuluju. A ono se střel Abrahamsem. Nebyl jsem to já. Jo, aha. Takovýhle momenty prostě v těch moderních chybí, já nevím proč. Jo, ale já mám problém. Mám problém, padl na mě barák. No ty vole. Dobrá práce. Sedí vevnitř? To je blbec. To je blbec. Prdele.
To je dement, vole. A co já teď tady jako? Ale ne, jako fakt by mě zajímalo docela, co ten kluk dělal, že tam přijel a najednou, vole, utek. No, konečně ty lululu. To není dobrý. Huh? A jo. Jo, a ti jsou tam, ty vole, no tak to je špatné. Hustý. Tady jsou dveř... Jo. Dobrý. Fajn, no. Tak beru, no. Tak asi přesně mě věděl, o mě věděl, nebo já nevím teda, no. Ten kluk je asi z trošku jinýho těsta než já. Moc mu to sice nevěřím, ale ok. Pane bože, já jsem marnej. Nice. Nekecej, dokonce. Počkej, já tady teď v tom, Ježišmarja. Beru, chápu. Hello. Předpokládám, ne zcela nečekaně to byl EA. Zkusím mi tu jeho zbrání, ten jeho kvér. Člověk se furt ale zasekává, čověče, to jsem dřív tolik nevnímal. A je po tanku. A je pryč. Je pravda, že to může být taky tím, jak to mám nastavený, což jsem teda rozhodně nenastavoval nijak. Ale od minule předpokládám, že to zůstalo stejně. Ty vole, jak s tím ten Borez může hrát, i to je strašný. Jo, to byl on. Maria, pano. Bo hodně marný. Proč po mně? Já tady nejsem. Jo, víte proč po mně? Protože tady jsou ty jejich plikátka zasraný. Takže oni o mě vědí.
Ale to bylo hodně špatný s tím lekvérem, teda jak ty s tím můžeš hrát? OK. Proč zrovna po mně? Ze všech možností, proč zrovna po mně, ty vole, tam je tank vedle. Ten jako v pohodě, kulku. Jako ze všech možností, co měl, tak si vybere mě podmuklý, jako ty kokso, mám mu to žrát, jako. Tam vedle je naprosto funkční tank, ale ne, on ty začne střílet po mně, fajn. Tomu klukovi to nějak z nějakého důvodu nevěřím úplně. Výborně. Protože já jsem jak zoufalec v tom tanku. Jeď pryč. Dobrý. Nice. Počkej, to mě přejíždíš. Co jsi tě opravil, co blbneš, přišel jsi ven. Na mě sejří normálně vyloženě. Fuj. Nevím, jestli tam nebyl ještě jeden. Počkej ty kokso, když s tebou takhle spolupracuju. To je někde tam vzadu, tyjo. Dobrá práce. To se nedalo čekat. No,
Your team won. To vidíš, dokonce 5 headshotů. 16 24, no tak jako měl jsem to... Očekával jsem to horší, teda. Teďka jenom mi řekněte, můžu si dát aspoň ještě Vietnam, když už jsem v tom. Jo, je tady jeden člověk, no, tak jako. Takže se lidičky mějte, trošku jsem tak jako smutný, nevím, co mám říct, ono přece jenom tenhle Battlefield. Fakt skutečně lidi si hodně pamatují, protože to byl jeden z těch nejlepších Battlefieldů, že jo, samozřejmě pamatuju si Battlefield 2, pamatují si úplně ten první 1942, pamatují si trojku, pak už je to takový, že si je pamatují spíš z těch horších důvodů, než z těch lepších, což jeden z těch posledních je právě Bad Company 2 a samozřejmě Battlefield 3. A je to takový škoda, no, že se to vypne. Předpokládám, že aspoň nějakým způsobem to ještě hrát půjde, ale už to bude jakoby zase takový hodně individuální, hodně podprahový, dalo by se říct. Ale bylo to hezký, zase na dostanu, už to má kolik, 12 roků ta hra? A Call of Duty 1 má 20 let a můžete ho bez problémů pořád hrát, protože jste měli vlastní servery a nebyly tam žádný dedikovaný sračky od vývojářů, respektive vydavatelství, že? Takže svým způsobem můžeme se za chvíli bavit, kdy vypnou slavný Battlelog, nebo jak se jmenovala ta blbost pro Battlefield 3 a možná už je dávno vyply, já nevím, já jsem Battlefield 3 nehrál od té doby, co jsem zveřejnil poslední video z něho. Takže tak, no. Mějte se krásně, děkujeme všem, kteří kdy měli možnost si zahrát nebo hráli Bad Company 2, byla to skvělá hra. Samozřejmě single můžete hrát dál, ale na Steamu už si to nekoupíte, takže to musíte ideálně někde zapirátit, pokud jste to už neměli. Škoda, no. Mějte se krásně a díky Battlefielde, Bad Company 2, že jsi byl. A že jsi byl tak skvělý.